Hezký den. Jestli by náš pořad VIP Biathlon měl mít jednu osobu, jednu velmi důležitou osobu, která by byla tváří tohoto pořadu, která by byla na prvním místě v žebříčku velmi důležitých osob, tak by to byl zcela jistě majitel 6 olympijských zlatých medailí, byl by to 18-násobný mistr světa a celkově 6-násobný vítěz světového poháru, znalci ví, Ole Einar Bjørndalen z Norska. Hezký den, Ole, ještě jednou. Vyjmenoval jsem několik rekordů, které máte, kterého si vážíte nejvíce? Já mám hodně rekordů, ale ty rekordy pro mě nejsou až tak moc důležité. Pro mě byl asi nejlepší rok ten, kdy jsem měla v olympijské hře. Tam jsem měla několik závodů, které jsem vyhrál. A celkově vlastně jsem měl 6 vítězství, takže to je velice důležité. Myslím si, že v každém rozhovoru všude na světě dostáváte stále stejnou otázku a my ji musíme položit také, jinak bychom nebyli světoví. Jak dlouho ještě chcete provozovat sport jménem biatlon? Je vám 39 let, stále se měříte krásně se svými soupeři, ale přesto ta otázka je na místě. Určitě budu ještě soutěžit několik let, určitě tento rok, příští rok a potom pochopitelně i olympiáda a pak uvidím, jaké budou výsledky tady na tento soutěže a přesně uvidím, jaké to budou výsledky. Je to vlastně moje hobby. Co je vaším hnacím motorem? Překonávat rekordy, neustále se měřit s mládím? Ta motivace je určitě ten cíl, který mám. Určitě chcete být velice dobré formě. A pochopitelně tato soutěž je taky můj velký cíl a chci být tedy skutečně ve velice dobré formě a taky trénuji, abych se zlepšil ve fyzické kondici, ve střelbě a určitě chci dosáhnout více. Jsem vždycky hladový ve svém sportu a rád bych soutěžil pochopitelně s mladými lidmi a skutečně oni jsou velice dobří a tím je taky hodně motivují, je taky příjemné s nimi trávit hodně času. A mladší bratr Tarabel, tak ten je o 20 let mladší než já a my prostě spolu máme hodně zábavy a myslím, že to je taky motivace pracovat s nimi. Pokud se ohlednete, kdo byl vaším největším soupeřem? Rafael Poiré, Sven Fischer, Frank Luk? Top athletes. Takže tam bylo hodně špičkových sportovců, především to byl Sergej Čepikov z Ruska. To bylo v těch prvních letech v 93. Bylo to skutečně hvězda. Potom vlastně Sergej Fischer z Německa, ten byl taky velice dobrý. Bylo velice těžké ho porazit, hodně let to bylo těžké. Až se mi to nakonec podařilo. The same age to me, Rafael Poiré. My jsme taky hodně let jsme soutěžili společně. Soupeřili jsme spolu a vždycky jsme se snažili jako prostě dosáhnout co nejlepší výsledku oba dva. Michael Greis z Německa z roku 2006. Now is Emil Hegle Svensson. Hegle Svensson. A další. Takže já s ním skutečně musím tvrdě bojovat. Říká se o vás, že se držíte na špičce, mimo jiné také zásluhou toho, že neustále vymýšlíte v biatlonu malé detaily, které vás posunují, zlepšují dál, například i s vybavením, s výstrojí. Yeah. This is my
my style. I like to improve a lot of things. Snažím se vylepšovat hodně věcí, určitě v tréninku, i pokud jde o vybavení, i pokud jde o materiál oděvu. Snažím se spolupracovat i ve vývoji textilí a pro mě jsou velice důležité rukavice a taky vlastně oblek, ve kterém závodím. Na této soutěži máme skvělé oblečení a je to velice lehké oblečení, tenké oblečení a skutečně nám velice dobře padne. Ano, pamatuju si na jeden světový pohár v RuPaulingu, kde jste představoval kolekci pro olympijské hry ve Vancouveru. Ta kolekce se údajně vyvíjela 3 roky. A vy jste neustále k tomu měl další a další podrobnosti, další připomínky. Vyvíjí se něco podobného i pro olympijské hry v Soči? You mean in clothes or you mean myslíte konkrétně o oblečení ano, jako ano. Jo? Yes. Yeah, in clothes, yeah. You try always to improve something. Já se vždycky snažím něco vylepšit. Friction in some places. Prostě musím sledovat, jak to vypadá střením v určitých místech. Right wind resistance when you're musíte going mít really fast taky dobrou odolnost proti větru. Prostě ty boty musí dobře sedět. Prostě musíte se cítit, jak kdybyste se pohybovali na lyžích na zí, a to je velice dobré. Oděvy, ano, na tom pracuji, ale některé části pořád potřebují se vylepšovat a pořád je třeba hledat lepší řešení. Samozřejmě, že konec vaší kariéry je ještě daleko, daleko, ale přesto pomýšlíte už na to, co bude potom? Nebudete se třeba věnovat právě vývoji pomůcek pro biatlon? We will see. No, uvidíme. Nejsem si moc jistý. Já si myslím, že budu potřebovat určitou distanci od biatlonu. Možná, že po letech se zase k tomu vrátím. Ale když jste přímo sportovec, takže vlastně máte jenom tu svoji roli a moc se nedíváte na druhou stranu. Já si myslím, že já se musím podívat na to z větší vzdálenosti, že prostě tu distanci si musím udělat. Chtěl bych pracovat s dětmi. I ve škole. World Cup level is really, really good now, and this competition and everything is in a really high level. I think you can work much more with the se dají vlastně taky provozovat i pro ty děti. Já budu s nimi pracovat. Pověnujeme se ještě krátce také světovému šampionátu zde v České republice. Co říkáte areálu, aréně? I was sometimes before here known as to. Já už jsem tady byl dříve, poprvé to bylo. Some World Cup in cross country for many years ago, maybe. To bylo před mnoha lety, někdy asi 99. rok nebo 2000. To byly běžecké závody. To bylo něco úplně jiného, malý stadion, malá trať a teďka tady máme vlastně pěknou trať, mnohem rychlejší, taky náročnější. A mně se velice líbí ten stadion, protože všechno je tady blízko sebe. A lidé se můžou taky dívat na sportovce zblízka, na rozdíl od jiných míst, kde jsou stadiony příliš velké. Já si myslím, že tady je to kompaktní a to se mi líbí. Myslím si, že to bude skvělé pro sportovce a taky pro diváky. Možná jste ale zpočátku Novému městu až tolik nepřál, protože Nové město kandidovalo na tento rok, na tento šampionát proti Oslu. For sure I was not, because we were Určitě farming, ne. I think, against Norway. Protože my jsme měli taky norské kandidáty. Takže Norsko bylo velice dobrý kandidát, ale já si myslím, že tady je to taky fajn. Ještě krátce k vám. Vy jste nestartoval na posledních světových pohárech. Chyběl jste v Anterselvě, chyběl jste v RuPaulingu. Znamená to, že jste soustředil celou tu přípravu právě sem, do Nového města a na Moravě. Celou sezonu jste se zaměřil právě na mistrovství světa?
Yeah, I get some sickness in the polling. Já jsem byl taky nemocný. Nebyl jsem v dobré formě v Rupombliku, měl jsem taky problémy se žaludkem a musel jsem si trošičku odpočnout na pár dní. Můj trenér mi říkal, ne, prosím tě, dej si trošku pauzu a zaměř se na světový šampionát. Říkáte trenér, to je asi obtížné vás trénovat. Jak zvládáte trenéra? Nebo jak on zvládá vás? Velice dobře spolupracujeme, je to Norman Wilton a je velice silný. Jako sportovec potřebujete motivaci kolem sebe a prostě musíte jít dále, protože kdybyste se zastavil, tak by vám explodovalo tělo, takže prostě celá vaše energie jde do toho, jste prostě natrtý. Já doufám, že letos dosáhnu lepší výsledku než předchozí leta. Poslední otázka. S čím budete spokojen 17. února, až budete odjíždět z Nového Města na Moravě po mistrovství světa? First of all, I want to have some good race in chtěl bych vlastně udělat dobré závody. A další výsledky nevím. Ty nejsou tak důležitý. Já se porovnám hodně se sebou, chci být v dobré formě, chci odvést co nejlepší výsledky, chci mít prostě dobré lyže a s tím budu spokojen. A chtěl bych, čili naším cílem je vyhrát štafetu, takže to jsou tady takovéto cíle. Ole, moc pěkně děkujeme za návštěvu. Tady je malá pozornost od pořadatelů a od České televize. Je to sada vín, právě vyrobená k tomuto světovému šampionátu. Hodně štěstí a děkuji ještě jednou za návštěvu. Thank you. Ole Einar Birnalen, VIP biatlonu bude pokračovat pochopitelně i nadále. Zítra se můžete těšit znovu na dalšího zajímavého hosta. Děkujeme za pozornost. Hezký den.